Vítejte ve společnosti Smart Textile. Naše společnost vám nabízí mnoho zajímavých textilních produktů s přidanými efekty. Jednou z našich důležitých úprav na materiálech je High IQ Active Comfort úprava. Tato úprava zvyšuje propustnost potu materiálem a snižuje tak pocit vlhkosti na těle. Na demonstračním testu můžete sami posoudit efekt savosti rubové strany našich materiálů. Vnější strana oděvu je chráněna proti skvrnám a špíně. Kapaliny jsou odpuzovány a případné zbytky špíny či tekutin mohou být snadno setřeny. Materiál zůstane zároveň prodyšný. Na demonstračním videu je předveden materiál, který je mokrý z vnitřní rubové strany, například spocený materiál. Na vnější straně není vidět žádná mokrá skvrna. Nevzniká tak nepříjemný pocit z viditelných mokrých skvrn. Věříme, že si u nás vyberete některý z produktů a budete se v něm cítit příjemně. Navštivte náš e-shop www.smart-textile.eu.